Tak přátelé, dobrý den. Dneska vás vítám na jedné střeše, kde se mě pozvala zadavatelka. Je to taky kousek někde od Rakovníka, tady jsem se tady motám zase, už zase Rakovník, teda jo, skončil Havlíčkův Brod, tak zase Rakovník, abych tady prohlídnul, jak to tady vypadá. Jo. Takže já vás vemu na malou prohlídku tady takhle, abyste to viděli, jak to tady vypadá. Půjčil jsem si baterku tady od pána, dáme se do toho teda. Takže tady jsou nový věnce udělané. Nový věnce, podle projektant namaloval věnce, takže to je nový věnce. Zhotovitel nám sem udělal takovýhle kotvení nějaký. Takovýhle ocelový táhla tady, lanem. Tamhle, z věnce do věnce. Tesařský kování tady pěkný. Takhle stolice tady vůbec neměly být teda. Tou středovou vaznicí, ta jsou namalovaný jenom spodní trámy, které měly být od pozednici k pozednici teda. Kotvení tady máme udělané takhle hezky. Jak nám to celý nesedí vůbec, jakoby řeknu teda. Když vidím ty tečky závitový. No. Bude velká zajímavost tamhle. Pěkný. Opravdu pěkný teda, jak se to veme, no. Jo, ale někde se nám to teda začíná, někde se nám to začíná teda prohybat, tady zrovna, protože ta paní tam nemá zeď žádnou vůbec, jo, takže to tady stojí v luftě, opřený už je to vidět, jak se to prohybá celý i. Dřevo s kůrou použitý, ani žádná impregnace, přestože je napsáno, že to bude impregnované dřevo teda. A takže tak, no. Tady máme komín. Co tady je vymyšlenýho, teda to nechápu. Tomu teda vůbec mi hlava nebere tohle teda. Co tady je tohleto. Strašný. Aha, obráceně daná folie. To je taky velká paráda tohle. No, co tohle je tady. Ty kráso. Jo, tady je vles na střechu asi teda, jasný. Měli chlapi, tady tudy probíhali chlapi. Celý se nám to tady nějak přetáčí, člověče, úplně. Celý se nám to přetáčí tady, úplně. Jak? Nějaká matička sem tam, no. Takhle to tady máme teda, to je síla. Sklepený folie nejsou samozřejmě. No. Takže tak. Další táhlost tady máme, zase tý kůry tady, tyhle, to je prostě hrozný tohle. Novej krov teda, se podíváme. A nám to jak nevyšlo teda, asi krutě nám to tady nevyšlo, teda bych řekl. Ježišmarja, já si vzpomínám na ten Olomouc, ale na toho Zábranskýho, ty. Ten jim nastavil laťku už těmhle řemeslníkům, ty vole, jako. To se není pravda, ty vole. Co tady vadilo tohle, to je jasný. To je strašný tohle. No to je strašný. To je strašný tohle prostě. To je kam se podívám. Už mě bolí oči z toho normálně. Už mě bolí očička z toho. Maminko moje, ty to vidíš tohle. Ty to vidíš. Já už to nevím teda tohle. No, ale já si myslím, že to je taky jenom provotrlý teda tohleto. Já už si myslím, že jsme toho viděli dost teda. Ve svém životě asi člověk říká, že jsme toho viděli dost. Ale co je moc? To je moc teda. Tady ku podivu mu ty sedla jak tak trošku jako by vycházejí, no. Pánovi. To má ještě tak dobrý, hele. Zase kůry. Kůry. Je vidět po tom stropě tamhle, jak se to prohybá celý pod tou kozou. To je strašný. To je strašný úplně. Kleštiny. Dobře, na dva šroubky. Místo závitový tyče, takhle ukončení komínu.
taky není moc dvakrát odborný teda. Ježišmarja. Ty krása. No. Teda, tady bude mít někdo dost práce, aby to předělal teda malinko. Tady si někdo dá dost práce s tím. Co tady je? Jo, takže se ošetřovalo teda, jo. Transparentní, tak jo, tak proto my to nevidíme, jasný. Jsou mazaný totiž, tak to dělají transparentem. Proto my to nemáme šanci vidět. To je ono. Tak jo. Takže tak. Teď se pojďme podívat na střechu teda. Teď to vidíme, jak to vypadá na střeše. Tady se válečkovalo asi, jasný. No. Tak jdeme na to, jdeme na střechu. To bude asi taky pěkná paráda, si myslím, na té střeše. Ale já už normálně začínám mít pocit, ale fakt jako jo. Teď končí veškerá legrace jako jo. Já fakt začínám mít pocit, vole, že ta země, vole, naše, to prostě to řemeslo, to se řítí úplně do totálních sraček jako jo. Podívejte se na to se mnou teda, bacha, říkám, je tohle pro silný povahy teda, aby jsme si rozuměli teda, jo. To je prostě strašný, hele, já už si říkám vždycky, a to já to tvrdím furt, jako říkám, mě už nemá co překvapit, já už jsem viděl tolik věcí, hele, že mě nemá co překvapit v životě už, jako. Co tohle je za sílu, tohle, já to prostě nepochopím už, tohle nejsem schopný vůbec pobrat v hlavě, ty vole. Jak se někdo s taškama nesetká za komínem, vole, to je totální idiot, vole. To nepochopím tohle prostě. A tohle už fakt nemám slov, jako na tohleto. To jsem si myslel, že sem jedu na nějaký drobnosti jenom teda, jo. Ale hele, to je prostě síla tohle, jo. Tohle je prostě síla. Tohle je velká síla teda, jako, to vám říkám rovnou, jako. Anténová taška, v ní není nic. Tamhle odvětrávač někde jsem viděl, v půdě není dopojený, vůbec tam to smrdí, ale tam kouká trubka z podlahy jenom. Oši. A tamhle na to vodotěsný podstřeší. Na to jsem taky žádostivej teda, tam se budu podívat. Na to jsem velice žádostivej teda, hele. Takže tak, žádné radostné zprávy. Jen tam dám jednou Olomouc, jak se nám krásně povede, jak se nám líbí, tak už zase takovýhle prostě zvěrstva hrozný, jo. Odvětrávací taška na střeše je, hele, jo. Tam jako by byla, ale bohužel. Odvětrání už tam není vytažen, to skončilo tady v půdě, teda. To je síla tohle, to je smrát. Dobrý, tak jo. Je ono. Tak, teď jsem se rozhodl, že vás vemu tady na ten pult, prosím vás. Jestli jste si mysleli taky jako já, že už jste viděli všechno, tak na to zapomeňte. Teď vás čeká teprve ten pravý pohled, helejte. Takže se na to můžeme podívat spolu. Můžeme si to krásně prohlídnout tady. Abyste to viděli, jak se to nemá dělat. Zdůrazňuju, nemá dělat. Nemá. Pro ty rejpaly, který mě tam furt píšou, že mám taky říkat, jak se to dělá, no, to bych musel mít tady hodiny času. Hodiny a dny času. Jo? To bychom si mohli vyprávět, teda, že se střecha si musí zvinglovat, pak se musí našňurovat, udělat si kolmice a tak dále a normálně pokračovat v práci, že jo? Ne tohleto. Podkrajovky, tady k té terase. Přidělat žlab. To umí jenom opravdový machr teda. Tohle umí opravdový machr. Tohle jen tak nikdo normální člověk asi neudělá. Tady bez oplechování teda samozřejmě, no opravdu teda jako tohle, řeknu vám, že tohle je síla teda. Tohle je těžká síla, hele. Jdeme se podívat dovnitř na tu skladbu, jak to tady vypadá. Tady bude určitě vodotěsný podstřeší. Jak to znám, jak to má vypadat. Takže. Máme tady docela dost tašek teda popraskaných, řekněme, jo, je jich tady teda docela dost těch tašek popraskaných, některý mají vlasový trhliny po sobě, některý už jsou prasklý, jen se na ně podívám. A samozřejmě, no, tak vodotěsný podstřeší tady žádný není, jo, to je natažená folie, není tam ani žádný bednění, nic, nejsou potěsněn kontralatě prostě správně a tak dále, takže ze mě je velká bída. Velká bída, přátelé. Tak hele, můj inspekční den je u konce, jo. Musím říct, že už jsem na ně ze sílem. To se prostě nedá tohle. Pojďte se na to podívat se mnou, prosím vás, jo, chválně. Jak se říká, najdi 10 rozdílů, hele. Tak prosím. Folie, která končí dole v tom, v Římce,
bez podkladního plechu. Místo Cetrisu tady sádro, karton použitý na římse teda. Všude. Tohle jsem fakt nečekal teda. Opravdu, čekal jsem hruzu, ale tohle jsem fakt nečekal. No a teď přijde to pravý, hele. Podívejte se nahoru na ty tašky, co se tam děje, prosím vás. Sledujete to? Dořezan a dotmelen tašky tmelem. Před krajovkou. Zřejmě se nesešli tam chlapi nějak malinko. Pak mu někdo slabý spočítat, nebo nevím. Zoufalství. Normální zoufalství tohle prostě. Takže hele, mějte se moc hezky, přátelé. Ať se daří, příště lépe teda. Z jiného města. Čau.